Krásný den, 24. června, právě se naplňuje tokijská Santorihoval. Před vyprodaným koncertem vystoupí symfonický orchestr Českého rozhlasu. Ale to není všechno, co jsem vám chtěl říct. Já bych vás rád pozval ještě na akci Okolo Třeboně, která začne již tento víkend, 28. června, do 2. července, uslyšíte. Uvidíte divadlo Járy Cimrmana, Ondřeje Havelku, Melody Makers, Žalmana, Hanu a Petru Ulrichovi, a hlavně v finále Houpacího koně, na které se těší mnoho známých osobností, už nám řeklo, kdo je jejich favoritem. Budeme rádi, když nám to řeknete i vy. Sledujte náš Facebook, na www.okolotřebuně můžete vidět všechny naše kandidáty a těšíme se na vás. Okolo Třebuně 2018. Mějte se krásně.